Má dobrý boty, ne? No, hezký, počkej, dáme záběr na boty. Ale všichni asi vidí, že jde o ponožky. A Péťa se nám motá a motá. Nemůže sám chodit, tady Láďa ho musí držet, ano. Tady máme druhého kameramana, Johnnyho. A Johnny, to je tady patron Tyse, zachraňuje tady božralé pobudy. Co chodí v ponožkách. Jáky ty vole. Záda. Hezký záda má, hezký zasviněný. Číme, ano, přecházíme na chodník, Peťa se nemůže ani přitom. Aby nás nestřelilo auto, kámo. Nechci. Hej, tak neví vůbec, ne? Kamera vezmu nic. Peťa se nám motá, všichni vidíte asi. Peťo, co si o tom myslíš? Dobrý. To taky stali kdo. To je k ničemu. Hej Peťo, co si o tom myslíš? Já si sednu No tak pojď. a půjdu sám. Jo, tak já ti aspoň tady do schodu, víš? Pomůžu. Peťo, co si o tom myslíš? No, tady zalom. Co si o tom Ty myslíš? máš půl litr. Co si o tom myslíš? Budeš v televizi. Na Facebooku. Na internetu všude. Jo. Jo. Na YouTube. To si musíte myslet. No, nasaď si brejle, ať máš cool image. Pak mi to pošleš, co se stříháme. Už se tam smála. Co? Jak se máš? Dobře. Jaký je tvůj názor na tvůj aktuální stav? Tak to si vizit obecní úřadu. Ale to není sranda. To si vizíte obecního úřadu. Jo? Pane staroste, ten Johnny nezvládá už večerky, ne? Hele, a Peťo, co si myslíš o současné situaci na Slovensku? Jak je na Slovensku? Na Slovensku, co si myslíš o té situaci? Tak to si pozývají pana Baltunička. Pana Baltunička. Vůbec No, tak tam je na ústě bydlí. A to je Slovák, jo? Slovenský politik. Přesně to. A konec. Je to debil. Konec. Litec. Finne. Chceš odníst domů ještě? Ne, já si ho nesu sám. Jo? Jo. Víš to tam? Víš co? Ukaž Peťo ten nápis. Pod napílým nenaléváme, ožralým ano. Jo, ty máš dost už. Ale ty bys se měl převaskovat na podnapilýho teďka. Náhodou. Aby tě... Ale už se tam nesmějou. No? A víš, čemu se smějou? Tobě, Jo. Peťo. Tobě. Ne, Ne. tobě, ale... Mně jo. Ne, Mně se smějou. ne, mně se nesmějou, ale tobě. Proč se... Ale mně se nesmějou, protože se smějou. Tak moment. Tak moment, tady jsou další, kteří to fotej. Jo? Paparaci. Paparazzi, jo. Budeš v bulváru, Péťo. Ty vole. Budeš do Hollywoodu nakonec. No, třeba jednou budeš to hrát v nějakém filmu s Marilyn Monroe. Znáš tu paní Oudovou tady. Koho? Paní Oudovou?
Máme, no. Známe, no, paní Oudovou. A To je herečka, jo? to dáváš na to. Může smaženky. Ouda to má tady napsaný, když zemřel a to dále. Hm. Pozor na to. Hm. A rychle. Bacha na to. Jo. To. Nesmí, jo. No, ale mě nesmíte fotit. Panové, máte na mě účtu. Máte na mě účtu, já vám to platit nebudu. Co nám platit nebudeš? No, to je ten foták, co mi tady fotíte. Proč bys mi ho měl platit? Jo, ty mi ho chceš rozbít nebo co? Ne, To kdybys mi ho rozděl, tak to bych potom... Asi já rozděl tebe. ale sranda je sranda, ale to je to. I tohle je sranda? Není to sranda, ty jsi ožralej, nebavíš se. Já se bavím teda, že jsi ožralej. Víš co? Když si dám tady to. To nechci půl litr. No, Chceš to? Odneseš se sám, jo, Peťo? jo, Jo. Ale čau. Tak nazdar. jo. A měj se, měj se.